Vojenský historický ústav získal letoun pro letecké muzeum Gbely na základě dohody z roku 2013 se Slovenskem. Tam výměnou putoval bombardér sovětské výroby 228 z konce 50. let 20. století. Letoun dorazil ze Slovenska částečně rozebraný. Kvůli dopravě měl odmontovaná křídla, zadní křidelka, ocasní plochy a kryt přední části. Podle správce expozice je stíhačka ve velmi dobrém stavu a v tuto chvíli se ještě kompletuje. Pro muzeum je to mimořádný přírůstek do sbírky. Tímto strojem totiž zkompletovalo poválečnou řadu proudových stíhacích letounů počínající stíhačkou MiG-15.